samozřejmě ještě mám ještě další dotazy. Jeden bod je obsáhlý. Ráda bych ho tady předložila Radě města a investiční komisi. Je to takový společný návrh občanů a zastupitelů za Jičínský občanský spolek, který se zabývá bezpečností pohybu zejména chodců po Lipčicích, ulicích. Zdůvodnila bych to takto, respektive týká se to asi 6 míst v Lipčicích, kde se domníváme a domnívají se to občané, kteří se na nás obracejí, že je potřeba řešit prostě bezpečnost přecházení přes komunikace, parkování, vchození chodníků a podobně. Nebudu tady ty místa podrobně rozebírat, jenom naznačím, že jde o okolí nádraží a Černé hory, potom před budovou základní školy, ulici Zahradní, ulici Křivou, Vletky u Pomníku a ulici Chýnovskou u Kameníčku. Takže tady je jakoby 6 věcí, které bychom byli rádi, aby se tím vedení města zabývalo a aby bylo dáno do zápisu z jednání zastupitelstva, že jsme vám to zde takhle předložili a poslali, pošlu vám to digitálně. Takže to posílám zatím nedigitálně. Budu tady rád i ostatním takhle kolegům, aby věděli, o čem to, co jde. Není to stoplatné, to už asi tady k použití. Jsou to dalesté, že mě zahvíjí. Tak to je jenom takovýhle návrh.